Vážení a televizní diváci, právě vás vítám u televizního dokumentu s názvem Opuštěné zastávky na tratích. Právě se jedeme podívat na některé z nich, takže já vám ukážu v televizním záběru, jak takové zastávky vypadají na tratích bez pravidelného osobního provozu nebo na tratích, kde je částečný provoz, teda jenom dejme tomu víkendy, anebo jenom nějaké svátky, prostě kde jezdí historický vlaky. Nejsem moc řečník, takže vlastně následující záběry, které uvidíte, budou záběry bez zvuku. Jo, je možno, že to možná bude upravený, takže nějaká hudba pod tím. Jinak máme nejhustší železniční síť v Evropě, takže zatím v tomhle vedem. Takže nebudu dlouho mluvit a teď se podíváme na ty opuštěné zastávky nebo zastávky bez pravidelného osobního provozu. Takže se mějte hezkou podívanou. Jinak jmenuji se Tomáš Keller a budu vás provázet, nebo respektive vám představím v tomhle televizním dokumentu, který bude už najednou historický. Vám představím něco, kam se normálně podíváte, buď bez kola, nebo bez auta a tak dále. Bohužel v tomhle dokumentu asi neuvedu osoby, pokud zavítáme někam do nějaké stanice, jo, kde byla tahle právě odbočná trať, tak možná v tomhle dokumentu neuvidíte osoby, které by vám k tomu něco řekly, protože se to váže nějakým interním předpisem SŽDC, což je Správa železniční dopravní cesty, takže bohužel zaměstnanci nemůžou bez tiskového mluvčího vystupovat v televizním záběru, takže spíš budu provázet já. Takže hezkou podívanou a doufám, že vám k tomuhle něco povím nebo vám ukážu. Takže první zastávka na trase Dolní Bousov Kopydlno v obci Domousnice. Je vidět, že na to, že tady není provoz, tak to tady vypadá ve slušném stavu. Tak vážení, tak jsme navštívili zastávku Domousnice. Takže teď jsme projeli Korytňany, zastávka bohužel taková někde mimo vesnici v polích. Takže budeme pokračovat směr Dětěnice. Takže právě jsme navštívili Dětěnice, kde je známá hospoda, ale vidíte sami, že tahle trať je bez osobního provozu. Bohužel zde, ale je nástupiště plus zastávka. Takže tak omyl, omlouvám se. Tahle zastávka se jmenuje Osenice. Vidíte? Je to zastávka nádherná. Vypadá to nově, ale vidíte, v jakém stavu to je.
Tak vážení a televizní diváci, jsme v Dětěnicích, což bylo kdysi podle kolejí nádrží na křižování vlaků. A to hlavní vám ukážu za chvíli. Takže tady vidíte, že kolejové rozvětvení Dětěnic bylo velké. Zde jsou i výkolejky. Tohle všechno jsou zarostlé koleje. Vidíte. Ve své době to muselo být hodně velké nádraží. Takže Dětěnice. Takže vidíte začátek stanice Dětěnice, kde býval domek pracovníka, který zde přehazoval vyhybky. Pojídal se mu do zrce vyhybek, nebo vyhybkář. Takže tady vidíte, že skutečně tahle kolej je jediná, která je průjezdná oběma směry. Protože zde je už nostalgie za náma. Tak vážení, jsme v Dětěnicích a u této zdi vedla nebo byla nějaká manipulační kolej. Takže takhle vám to přiblížím, dále to zarostlý. Je planina. Takže toto nádraží vám zmapuju i z druhé strany, abyste viděli, jak vypadalo nádraží na trati Dolní Bousov, Kopydlno. Jinak zde vidíte u kamenné zdi ještě kolej. Tak zde vidíte výkolejku na koleji, aby neujeli vozy. A tamhle vám ukážu výkolejku, která se vesměs málo kde vidí. Takže vidíte ten tvar. Takže Dětěnice a zdejší kolejiště. Takže furt Dětěnice.
je Swarovski, tyjo. Swarovski, tyjo. Takže vážení, vítám vás na dalším místě putování po zrušených tratí, a to Dolní Cetno. Součást místní dráhy Dolní Cetno, Skalsko Dolní Cetno, choď je to. Takže bývalý cukrovár Dolní Cetno, vidíte, opuštěný areál. Tak vážení, trať v Dolním Cetně, to je bývalá výtopna. Vidíte orientačně skrz ten plot vrata. A teď se budeme blížit k inkriminovanému místu. Tam máš pražce už. Tak a zde vidíme pozůstalost. Jo, vidíš, už jsme na pravci. Hele, a čím víc se budeme přibližovat ke Skalsku, tím víc bude těch, kde půstavky. Takže pozůstalost. Jo, od Vítkový pražce. A blížíme se ke stanici Dolní Cetno. Takže průvodce Lukáš David. Takže přicházíme ke stanici Dolní Cetno. Takže i přesto vcházím na pozemek soukromej. Takže doufám, že tady neběhá pes, jak je to podle cedule. Ale přiblížíme si historii stanice Dolní Cetno, choď je to. Vidíte? A tady je celá stanice, která byla bohužel zatím z toho je zbytek tohodle. Ale přečteme si. Evidentně kilometrovník, takže se podíváme blíže. Takže námezníky, které jsou pod sněhem, tak by měly být v původní místě. A blížíme si Dolní Cetno. Sami vidíme, že hysterie tady na nás dejchá.
evidentně vidět, že zde je nový majitel. Jsme tu v zimním období, takže jsou některé věci krásně vidět. Takže ještě jednou záběr. Takže zde je opačná stěna nádražní budovy, takže se můžeme podívat na historii, která sem šáhá. Evidentně vidět, že co jsem tady byl naposled, se tady všechno změnilo. Zatím teda změnilo k lepšímu. Vážení televizní diváci, právě jsme v obci Podkováň. V pozadí je zdejší pivovar Podkováň, nebo respektive obec Kováň a pivovar Podkováň. A my, když vám ukážu zdejší pivovar, zrovna stojíme na drážním tělese nebo na místě, kde kdysi vedla tráť. Je evidentně vidět, že zde jsou pozůstatky trati. Takže já vám to přiblížím v několika momentech. Vidíte, v dálce můj kolega a velice dobrý kamarád Lukáš David. Takže se ho zeptáme na něco a objevil něco. Takže kole. Tak co, Davide, jak to vidíš? Co mě o téhle dráze povíš? No, že byla zrušená před 40 lety celýma. A tady až sem, tady bylo původně zarážedlo. Na začátku 90. let se tady odstavovaly prázdný papírový vozy pro spolupku Národní podnik Mladá Boleslav. A jak ty to vidíš, koukám, že je to tady vykácený celý drážní těleso. No, to dělá zprávce pletí a ŽDC. Takže myslíš evidentně, že by se sem tady něco mohlo vyskytnout, no. Nebo... Takže... V místech, kde normální... Ale jdem do toho Skalska a projdem z toho Skalska, co jste na to? Cože? Jdem do toho Skalska a projdem z toho Skalska. Jo. Jo. Takže... Že by se blízkalo na zlaté časy. Kolikátýho, že dneska je? 2. 3. března 2013. Takže namátkově vám ukážu kousek z tohohle. Potom přejdeme na lepší. Takže těleso dráhy. Zdejší rybník, to je kolega jde po zrušeném tělese. A v dálce vidíte ze zádu zdejší pivovar Podkováň, kterýmu doufám, že se bude blízka na lepší časy a začne se tady dělat stejně dobrý pivo, co se tady dělalo. Takže tohle je celý areál pivovaru, nebo jeden zlomek. Vlastně rampa. A tady u toho vedla kdysi
sklečka, vidíte nakládací prostor. Je vidět, že pivovar se zmáhá, tak držíme palce, aby se mu vedlo v dnešní době. Tak, jsme ve vesnici Kováň, nebo Podkováň, kde za mnou vidíte pivovar Podkováň, který teď nedávno začal znovu fungovat. Chutnal jsem pivo, mají karamelový, je to výborný. A jinak záběr vidíte jasně, že to je jejich emblém, že jinak pivo nedoporučuji. Jinak chci ještě podotknout, že se tady posuneme odsaď potom na Skalsko, kde kde se podíváme na tu historii. Jo, takže přítel, kamarád Lukáš David je tady se mnou. Tak. Takže stanice Skalsko a odsaď se odbočovalo na Podkováň. Že můžeme se tam jít podívat. Volně, trochu volně. Ještě byla tady jedna kolej. Tady. To je původně. No, tady bylo pět kolejí. Ta ještě byla dopravní tahle. Vidíš, že to je vytesaný daleko. Jezdila u nás, to je se motor. 810 098.